cítím jenom výčitky, pořád cítím výčitky, ale pamatujte si, ať uděláte v životě cokoliv, tak vždycky toho budete litovat. Kdybych zůstal v prvním manželství a sekal dobrotu, tak bych se proklínal teď ve vysokém věku, o co jsem všechno přišel. Umění je blbost. A to je krásný. To je krásná definice. Toho se držme. Nějaký takový šašek jednou chytil ministra kultury na Staroměstském náměstí a lákal ho do Národní galerie. A on mu říkal, ne, já jdu tady na Saudka. A on mu říkal, no ale teď je to pornografie.